Stín otce. Příběh o Jozefovi z Nazaretu, četba na pokračování. Autor Jan Dobracinsky, interpret Václav Bauer, s laskavým svolením rádia Proglas a nakladatelství Paulínky. Když Jozef postavil stan, rozdělal oheň a pokusil se připravit něco k jídlu. Hotové jídlo přinesl Miriam, ale ona jen zavrtěla hlavou. Miriam, prosil jí, Miriam, sněs něco. Musíš jíst. Dělal jsem, co umím. Jíst se to dá. Jes, prosím. Chápu tě. Vím. Věř mi. Odkryla tvář. Oči měla suché, ale zračilo se v nich zoufalství a utrpení. O Jozefe, řekla, jsi tak dobrý. Děkuji ti. Promiň mi to, ale já nedokážu nic sníst. Nemohu to pochopit. Jak se to mohlo stát? Jak to on mohl dovolit? Takhle jsem se vždycky ptal já. A právě ty si mi uměla odpovědět. Dnes neumím. Kolem mě je pusto a tma. Nechápu. Jako kdyby hospodin zmizel s ním. Hospodin neodchází. Jen se skrývá. Proč? Proč, Josefe? Nevím. Vím o něm míň než ty. Pozdvihl mě z ničeho. Dal mi všechno. A teď mi všechno vzal? Možná, že ne. Tak proč schoval Ježíše? Nevím. Mluvíš tak, jako kdybys ho nemiloval. Neodpověděl, jak ho udeřila její výčitka. Ona však okamžitě pokračovala. Ach, promiň, promiň, Josefe, jak jsem mohla něco takového říci? Tobě, který si dal celý život za. Nevím, jak tě poprosit o odpuštění. Vzal její prsty do dlaní a lehce je stiskl. Nemáš se za co omlouvat. Nezlobím se a ani bych se neuměl zlobit. Moje láska k němu je nic proti té tvé. Každý z nás zřejmě musí mít svou těžkou chvíli. Přednedávnem jsem to byl já. A už ji nemáš? To je dobře. Kdybych ti mohl nějak pomoci. Pomoz mi. Nauč mě slepě věřit silně spletla své prsty s jeho a přitiskla se k němu. Již nemluvili, ale cítil, že se Miriam uklidňuje a přemáhá zoufalství. Seděl dlouho nepohnutě, až konečně slyšel její klidné oddychování. Usnula. On nespal byl celý zdřevěnělý od nehybného sedění. Bolest v prsou klovala. Ráno se vydali znovu hledat Ježíše. Uklidnění, které večer přišlo, opět opadlo. Jozef viděl, jak se Miriam snaží ovládnout svůj neklid. Ale jak její úzkost Vítězí nad veškerou snahou. Opět zrychlila krok, téměř běžela a strkala přitom do lidí. Stačili jí stále hůře. A znovu se prodírali stejnými přeplněnými ulicemi, postupně procházeli hospody a stánky, v kterých už je znali. Ježíš se nikde neobjevil, nedal o sobě znát. Minulo poledne a oni ho stále hledali. Oběma již začínali docházet síly. Ani Miriam už neběžela tak rychle. Jozef se za ní těžce vlekl. Sami nevěděli, kolikáte už šli přes most nad pyropojonským údolím, když Jozef uslyšel, že na něho někdo volá. Hej, muži z Galileje, zastav se! Jozef se otočil směrem, odkud na něho někdo volal spatřil rabína Jehudu. Pokoj tobě, ctihodný, řekl. Pokoj tobě! Nepamatuji si tvé jméno, ale to ty jsi byl u mě s prozbou, abych představil tvého syna ctihodnému Jochananu Ben Zakajovi, ano, jak jsi řekl, ctihodný. To tvůj syn hovoří se zákoníky v Liškadha Gazit? Můj syn? Ty jsi viděl ctihodný mého syna? Viděl jsem nějakého galilejského chlapce, který položil otázku ctihodným zákonníkům a oni se mu ve své laskavosti rozhodli odpovídat. Kde? Kde jsi ho viděl, ctihodný? Je ve svatyní Skály. Zákonníci uznali, že je moudrý a hovoří s ním. Projevili mu velkou přízeň. Kdo ví, zda se některý ze zákonníků nerozhodne přijmout ho za svého žáka. Tvoje přání by se splnilo. Ukaž nám, ctihodný, kudy se dostaneme do svatyně Skály. Nevěděli jsme, kde náš syn je, a měli jsme o něho velkou starost. Jděte tudy, ukázal jim rukou. A jestli vás stráže zadrží, řekněte, že jste rodiče chlapce, kterého nejctihodnější poctili svou pozorností. Nejvyšší ať tě ochrání rabi za tu zprávu, kterou si nás potěšil. Ať dá světlo tvému rozumu, aby kráčel vždy jeho cestou. Vešli vchodem, který jim ukázal Jehuda. Když strážný slyšel, že jsou rodiči chlapce, se kterým hovoří zákonníci, s úctou jim otevřel dveře. V sále bylo šero kamenné lavice tvořily půlkruh. Uprostřed bylo malé řečniště a ozdobná schrána se svitky svatého písma. Na lavicích seděli zákonníci v dlouhém šatu. Před nimi stál skromně jako žák Ježíš. Zákonníci mluvili pomalu a důstojně. Když se některý přihlásil o slovo, Vždy se nejprve ostatním uklonil. Každý začínal slovy: Tak řekl ctihodný rabín, tak řekl důstojný rabín. Z jejich úst plynuli dlouhé citáty a příběhy. Občas se některý ze zákonníků obrátil na chlapce. Pak odpovídal on: Mluvil prostě a krátce někdy začínal slovy v písmu se říká. Někteří z učenců po jeho odpovědích uznale mlaskli. Jozef a Miriam se nesměle zastavili ve dveřích. Když však Miriam uviděla syna, nedokázala se ovládnout. Přiběhla k Ježíšovi a objala ho. Zvolala, synu, synu, tady jsi tolik jsme tě hledali. Tak jsem se o tebe bála. Zarazila se, když na sobě ucítila pohled zákoníků. Laskavost, kterou projevovali chlapci, zmizela. V jejich očích teď stál hněv a pohrdání. Kdo sem pustil tu ženu? Zavolal jeden z nich. Vyhoďte ji, křikl druhý. Jozef vykročil dopředu. Sepěl pro země ruce. Nehněvejte se, ctihodní, řekl. Jsme rodiče tohoto chlapce. Ztratil se nám a my jsme ho ve strachu hledali. Měli jsme velkou radost, když jsme ho zde našli. Jeli tomu tak, řekl jeden ze zákonníků. Vem si toho chlapce i tu ženu a odejděte odsud. Zde není místo, kam by mohl chodit Amhorec. Jdete. Váš příchod skalil myšlenky stihodných učenců. No, rychleji. Dupnul netrpělivě nohou. Miriam ani na chvíli nespustila ruku ze synova ramene. Jozef šel za nimi. Strážný, kterým předtím otevřel dveře, na ně teď hrubě křikl. Nic neříkali, dokud se neocitli na nádvoří. Teprve zde Miriam vybuchla lítostí. Co jsi to udělal, synu? Způsobil si nám tolik strachu a trápení, tolik úzkosti. Hledali jsme tě zoufalí. Jak si mohl něco takového udělat? Nesklopil hlavu jako někdo, kdo se cítí vinen. Jozef, který hleděl na syna ze strany, spatřil v jeho očích tajemné světlo. Stejné tajemné světlo, jaké už spatřil kdysi. Hledali jste mě? řekl. Báli jste se o mě? A přece jste měli vědět, že moje místo je v domu otce. Ton hlasu byl klidný, ale to, co řekl, přesto vyznělo jako výčitka. Jozef viděl, jak Miriam zbledla, jak se jí ústa roztřásla. Nic neřekla. Beze slova zamířili na most. Vyšli z města a našli svůj stán. Ježíš stále bez slova se pustil do balení věcí. Zbalil vak a naložil ho na osla. Zatímco pracoval, Jozef s Miriam ho bedlivě pozorovali. Buď klidná, zašeptal Jozef, pojede s námi. Všechno zůstane při starém. Vypadá to tak. Odpověděla stejně tiše. A já už jsem se bála. Ale, Jozefe, proč to řekl? Již měl na jazyku, aby si to pamatovala, až přijde chvíle skutečného odchodu. Neřekl to však. Nesměl se chlubit poznáním, které přišlo. Jejich cesta se rozcházela ona měla jít dál a on, stín, měl zmizet. Proto ona ještě nepochopila to, co on už pochopil. Poprvé ji předběl. Všechno je připraveno na cestu, řekl chlapec a stál před nimi. Jak řekneš, Aba, můžeme jet. Jeďme, kývla hlavou. Pomohli Miriam vsednout na osla. Ježíš vzal úzdu a Jozef, když to viděl, po ní nevstáhl ruku. Poprvé měl syn vést matčina osla. Ujeli kousek, když se zeptal. Co si myslíš, synu, o učení velkých zákoníků? Víš, že jsem o tobě chtěl mluvit se ctihodným Jochananem. Neměl na mě čas, ale mluvili s tebou. Řekni, chceš, abych se znovu vydal do svatého města a poprosil rabína Jochanana, aby tě vzal za svého žáka? Viděl, že Ježíš rozhodně zavrtěl hlavou. Pak se chlapec obrátil k Josefovi a řekl, jestli dovolíš, Aba, abych řekl, co si myslím, řeknu ti to. Netoužím po studiu u zákonníků. Ti lidé jsou moudří svými slovy, ale nevidí život. Chtějí přemýšlet o nebi a nevidí zemi. Hospodin však je v nebi, mínil Jozef ale také říká, zdvihni kámen a najdeš mne, tni do dřeva, i tam jsem. Cukl sebou. Nevzpomněl si na slova, která jeho syn citoval. Všude je přítomen, pokračoval chlapec. A teď chce přijít a být s lidmi. Dovol, abych se k ním nešel učit, Zůstanu s mámou. Budu se o ní starat. V posledních slovech byl cit tak horoucí, jako by před chvílí ani nepadla slova výčitky. Viděl, jak Miriamina ruka něžně spočinula na synovu rameni a jak se on dojat o tuto ruku jemně otřel tváří. Podívali se na sebe a viděl, že se usmívají. Byl šťastný, když se díval na jejich lásku. Necítil samotu ani závist. Věděl, že jejich láska je jako plný džbán, z něhož na všechny strany vytéká voda. Tam, kde pokropila zemi, rodil se život. Na prsou ho bolelo, ale on šel a také se usmíval. Dopsáno 7. června na den svátku Marie Matky církve. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.